Rudo, byl to pro vás už šestý přípravný zápas, když do toho započítám i Mountfield Cup. Jak bylo náročné navázat na těch předchozích pět vítězství? Vlastně jste šli z té vítězné série proti brněnské Kometě posílené po spoustu dobrých kvalitních hráčů? No, tak další zápas, který jsme chtěli vyhrát, povedlo se nám to, ale právě jak jsme hráli minulý týden s Litoměřicema, tak tam ta úroveň byla trošku nižší a ten začátek to bylo teď vidět, že nám trošku, jak na nás lítli, tak jsme nebyli připravení a polovinu zápasu, první třetinu nás jako přehrávali a si pak řekli, hlavně po té druhé třetině, že když nevyužili ten náskok 1-0, tak, že nepřidali další góly, tak jsme věřili, že to otočíme, to se nám povedlo. První lajna více mě rozhodla, když nebudu vypichovat jmenovitě tebe, který dal oba dva góly, ten jeden s přispěním vlastně brněnských hráčů, kteří si ho tam dopravili sami, ale ta kombinace herní prvního útoku mně přijde čím dál lepší, tak je to tak cítí, že si rozumíte na ledě, že opravdu tahle ta trojka by mohla být tím klíčovým útokem pro extraligu? Tak zatím si vyhovíme krásně, dáváme goly, ale já si myslím, že i další liney jsou poskládány suprově a že ty goly začnou dávat v sezóně, protože hlavně je sezona, že jo, a k tomu to teď všichni směřujeme a zatím to jsme na správné cestě. Bedinka je hračička, ty také umíš rád s pukem, nějak si na sebe házíte oko, když si to ještě dáte, kolik těch přihrávek bude, protože někdy jedete až do kuchyně? No, tak hlavně Bedinka, ten to chce dávat vždycky někomu do prázdné brány, a protože on to umí, že jo. A potom jsou krásný voli a Andris taky výborně vybavený technický hráč. Co jeho jazykové vybavení už se malinko zdokonaluje třeba v češtině, nebo stále si to házíte anglicky na střídačce, když potřebujete? On bych řekl, že česky takhle, když teda něco říká, tak docela rozumí, pak si to vždycky jenom se mnou věří anglicky a jinak na ledě spíš anglicky na něj volám, protože to v té češtině asi ještě nezvládl. Během těch přípravných zápasů využíváte tu možnost, abyste si natrénovali hru 3-3 v prodloužení, protože to je vlastně novum pro novou sezónu. Samozřejmě tam také dostáváš hodně prostoru. Je to hodně náročný po 60 minutách, po tomto prodloužení ve třech hráčích na obou stranách? Tak je to náročný, že jo. Tam někdy se stane vlastně, že je těžký vlastně někomu odebrat puk a můžete na tom ledě zůstat klidně minutu nebo přes minutu, že jo. Takže náročný to je opravdu hodně, ale tam se to musí hrát hlavně z taktického hlediska pořádně, stát mezi bránou a pukem pořád a to je vlastně to je hlavní, jako, aby z toho nevznikaly ty situace 2-1. Ale oni z toho vzniknou, já si myslím, že to je gro, podstata tyhle ty varianty, proto se vlastně k ní přistoupilo, aby to bylo atraktivní pro lidi. Dá se to brát i tak, že třeba člověk malinko počká, že soupeř nedá gól a pak má ten volný prostor jet na 2-1 zase on? No, většinou ten, kdo vystřelí a nedá, tak je šance na druhou stranu. No. Takže ten, kdo střílí, tak si to musí dobře rozmyslet, jestli je v golové situaci, anebo ještě chvíli ten puk podržet a zkusit to vymyslet jinak. Protože jak je to 3-3, tak se fakt dá uvolnit jednoduše a dá se vstřelit gól. A pro diváky si myslím, že to fakt musí být atraktivní. Nájezdy. To je trošičku palčivá otázka tady v Hradci z minulé sezony. Dneska jsme vyhráli na nájezdy, v takové zkoušce dá se říci, je tam ta sebedůvěra větší u hráčů, trénujete to třeba víc? Trénujeme, no, ale jak když není udělaný let ještě po tom prodloužení, tak to se o nájezdech vůbec nedá mluvit, to prostě no, se dá pomalu jenom vystřelit a nic jiného, protože každý, kdo jel, tak se mu postavil puk a je těžký na tom ledě fakt něco udělat, takže, ale myslím si, že máme plno hokejistů, který umí dát kouz nájezdy, takže myslím si, že to bez sezonu. Budeme v tom úspěšní. Tak my v to taky věříme. Díky, ať se daří dál. Mně zač, taky díky.